Převeliký. Tak, zkusíme to všichni ještě jednou. Čáry máry, dopředu, dozadu, ententíky, ať je tu kouzelník převeliký. Váza. Dobrý, spokojnej, tak já ti dobře kouzlu. Teď dělám zelený. Zelený, tak já jsme ještě. Co se týče soutěží, tak jsou tady soutěže. Ale to je co? No, výborně. Zelnického plášť, klobou, nebo mají hůl. Mami, Maďo! Maďo! Kdo z páťáku mě půjde pomoci? Pojďte holky, pojďte. A máme výbornou náladu. Až mávnete rolu, tak ta hypnoza přestane účinkovat. Tak pozor, teď. Můžete si zatleskat, kouzlo se vám náramně povedlo. Kouzelní kruh a vy dvakrát foukněte na tu ruku. Jednou, dvakrát a po třetí už nemusíte. Vezmu takhle pár karet, šup do tašky, jo? A takhle. Cože, že byste opravdu byli tak dobří? Nebeskejte jim pořádně, protože to je opravdu velká zvíčerování. Přátelé, vidíte, že oba dva myčky jsou opravdu tady. Zatleskejte ryky, jo? Výborně. Výborně. Prvou špičku dosu, tak se přihlásí. Tleskejte pořádně. Zapsáno, kniha vázaní kůže. Zapsáno, zapamatujte si tuto barvu. Zapsáno, komu jde se z nich kůží. Zapsáno, měl byste říct už do. Pěkně dokola, každý ten zavolá.
kouky, kouky. Kouky, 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 kou